Já vidím, že wire mám teď zapnutý, mám ho vzadu na ploše. Bude vyset. Za ty rukavice. Rukavice mít můžeš. I ty boty? Jo, jo. Nesmíš mít nic, co přidává obranu. Tak to mi dává jenom štěstí a rychlost tohle. No. Udělej ty dva dole. Celý vyply. Jde v žuti. Hlavně, že mě to tady leze 30 let a teď napíšou jednu minutu. Wire zatím je zaplej. Prosím tě. Rozjedem po půl hodině a pak mi to padne. Sit you up here, see, zero it out. No. I think we got a total loss. Hra je pro hráče ve věku 16 a výše. Ještě, že nás podávají. Ah!
Ale mě ta snipa trefila na dálku, ty a hned jsem ji dostal. A byly mi tři dálky. Ty si přeběh přede mě a on nás vzal boba. Nic netrefím, ty vole. Ne. A mě ten debil běhá okolo mě, ty vole, já trefím. Neříkej, že by to vydržel. Ale ty, to není normální.
Tohle u mě vůbec chápeš to? Já byl zabednou, ani jeden na mě neviděl a přesto po mě střílel někdo. Až dole na Bčku. Ale. Zdraví. No píše dvě dušky, vole, hlavně že předtím jsem byl třetí za nima, vole, debil. Já jsem tady jenom když se zvedl. Pěkně. Tvoje nahitované a stejně mi dá hlavu. Debil. Jo, nejm opouští, debil. Na mě oni jsou tak debilní, že chodí furt dlouhou jako. Když tam odešel. Musím ho nahlásit. Já ho nahlásit.